Přeju vám krásný jarní den. Co to říkám, teď už je podzim. Krásný den vám přeju. Dneska jsem se bouchla ostatek do pusy. Ani nevím, jestli vám to mám natáčet, to video, jestli to není nějaký znamení. Krásný den vám přeju a zdravím vás. Dneska jsem si přinesla z přírody česnáček lékařský a pažitku a chtěla bych vám ukázat, jak udělám z toho ocet. Já se jmenuji Linda Mahelová a inspiruji druhé, aby skrze vztah k přírodě objevili vztah k sobě. O česnáčku lékařském už jsem jedno video natáčela, takže možná tam můžete někde na mém webu najít. A teďka ale